Právě se nacházíme v části expozice Městského muzea v Týně nad Vltavou, která je věnovaná historii jednoho velmi zvláštního jihočeského minerálu, a sice vltavínu. Máme tady vůbec jednu z největších expozic vltavínů v jižních Čechách, je tady shromážděno přes 1000 kusů vltavínů. Co to jsou vltavíny, se lidé dozvědí z dotekového panelu, který je umístěn na protější stěně, ale tak v krátkosti nebo ve stručnosti můžeme říci, že vltavíny vznikly přibližně před 15 miliony let a vznikly při dopadu meteoritu. Ten meteorit byl odhadem zhruba 1 kilometr veliký v průměru a vyhloubil kráter o průměru 24 kilometrů. Ten kráter se nachází nedaleko Stuttgartu a je to ten známý německý kráter Ries. Při tom dopadu meteoritu došlo vlastně k vyzdvižení té zemské hmoty na tom místě, kam ten meteorit tou obrovskou rychlostí a tou obrovskou energií dopadl. Ta pozemská hmota se vznesla do velmi vysokých výšek atmosféry a při dopadu vlastně ta přetavená hmota v podobě vltavínů jako jakýsi vltavínový déšť dopadla právě na území jižních Čech a jižní Moravy. To jsou v podstatě dvě největší lokality, kde se dnes vltavíny nacházejí. Takže si můžeme představit, že ty vltavíny letěly přibližně 250 až řekněme 400 kilometrů. Vltavíny se tedy dnes řadí mezi přírodní skla, mezi takzvané tektity. My tady máme ukázku těch tektitů, ale pokud se na tektity podíváte zblízka, uvidíte, že jsou černé a neprůhledné, zatímco vltavíny jsou zelené a průhledné. Popsání vltavínů byl taky velmi zajímavý proces, protože vltavíny byly poprvé popsány už koncem 18. století. A velmi zvláštním způsobem se vlastně dostali k tomu vědeckému určení. Jedna z teorií dokonce předpokládá, že vůbec první vltavíny, které byly určené jako dosud neznámý nerost, pocházely přímo tady z Týna nad Vltavou, protože v roce 1774 navštívil Týn nad Vltavou a nedaleké stálé vojenské dělostřelecké cvičiště Josef František Kinský. To byl velmi vzdělaný hrabě, který se mimo jiné zabýval také přírodními vědami. A on získal tady v Týně nad Vltavou sbírku dosud neznámých zelených nerostů, které odvezl do Prahy a v Praze je potom Josef Mayer, což byl vlastně první profesor přírodopisu na Karlo Ferdinandově univerzitě, dnešní univerzitě Karlově, tedy popsal. Popsal je jako zelené chryzolity od Týna nad Vltavou. Postupně se potom zjistilo, že se jedná podle chemického složení o skutečně jedinečný nerost a vltavíny dostali ten svůj název právě podle místa svého naleziště nebo podle lokality, kde se nejvíce nachází, to znamená na horním toku řeky Vltavy.